Karteziánská mysl vidí objekt, který má před sebou, jako jednoduše výskytový soucnu. Stojí v protikladu k subjektu a je zapotřebí pochopit jeho specifické vlastnosti. Nešťastné vědomí představuje tragický moment, ve kterém vědomí pochopí svoji původní bezstarostnou nebo dokonce komickou povahu. Jak vyvolat stejné skrze jiné a nikoli jiné v rámci stejného? Vědomí pochopí svého druhého jako protiklad, ale zároveň neví, jak jej překonat.